Já se budu ptát na to vlastně, jakou technologií budete ošetřovat tenhle ten kostelík a jestli historicky něco podobného se v Hradci Králové dělalo. Tak ta technologie se nazývá horkovzdušná sanace, znamená to nahřátí celé konstrukce pomocí horkého vzduchu. Ten horký vzduch vlastně generují horkovzdušné agregáty, jak můžete vidět u toho kostelíčku. A myslím, že v Hradci Králové se ještě tahle technologie vůbec nevyskytovala předem. Co má smysl tahle technologie nebo co odstraní u té stavby? Smyslem technologie je likvidace dřevokazného hmyzu. A to jenom dřevokazného hmyzu, ne dřevokazných hub, likviduje dřevokazný hmyz ve všech jeho vývojových stádiích, což znamená vajíčko, larva, dospělec, kukla. Kdybychom měli našim divákům přiblížit to, jak vlastně v jakém stavu ten kostelík je, vy jste určitě udělali nějakou analýzu, abyste věděli, než tuhle technologii spustíte, co konkrétně nebo čím je vlastně napaden. Tak je tam jednak červotoč, umrlčí a jednak je tam tesařík krovový. Jako to napadení není nějak katastrofální, ale určitě je tam k zaznamenání, takže ten kostelík má historicky velice vlastně vysokou hodnotu, takže se to musí takhle vysanovat a sterilizovat. Ta samotná sanace probíhá třeba jak dlouho, nebo jak ten proces trvá? Je to dvoudenní záležitost nebo vícedenní? Samotná sanace máme vždycky vyhrazený týden na to a to samotné nahřívání trvá, řekněme, v řádově hodinách až dnech. Máme takovou zkušenost, že jsou stavby, kde stačí 10 hodin, ale jsou stavby, kde třeba vyhříváme 2 dny, 35 hodin, není problém. Po té samotné sanaci potom ještě třeba kontrolujete průběžně nějak ten stav nebo může prostě dojít k nějaké recidivě, řekněme? No, vlastně po sanaci následuje chemická ochrana a potom se snažíme vlastně další rok na tu stavbu podívat a zmonitorovat, jestli to napadení skutečně odeznělo a jestli všechen dřevokazný hmyz byl zahuben. Tak děkuji za informace. Není zač.